Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Před týdnem jsme mluvili s hungaristou a historikem Robertem Pejšou, který v Maďarsku žije, o tamní situaci a politice premiéra Viktora Orbána. Náš host například řekl, cituji, nepociťuji, že by tady nebyly pojistky proti tomu, kdyby chtěl Orbán udělat z Maďarska autoritářský režim. Ale nemyslím si, že by měl takové tendence. Sleduji zde politiku, znám místní prostředí a zákoutí nejen maďarské politiky, ale třeba i médií. Maďarsku nemá našlápnuto k nějakému autoritářskému režimu. Dále jsme také rozsáhle mluvili o maďarské opozici, svobodě slova, zpravodajství, jak provládním, tak protivládním. A nakonec našeho minulého rozhovoru mě můj host zaujal obratem, jak opoziční média nastavují zrcadlo vládnímu kurzu. A v této debatě například o svobodě slova, ale celkové atmosféře v Maďarsku budeme pokračovat i dnes. Milí posluchači, mým dnešním hostem je Robert Pejša. Vy ho znáte už z předchozích dílů a tak víte, že je to hungarolog a historik, který v Maďarsku žije od roku 2010. Roberte Pejšo, dobrý den, buďte vítán. Pěkné odpoledne v Maďarsku, vám přeji do Prahy. Dobrý den. Nastavují zrcadlo. Kritické zrcadlo, myslím, zrcadlo. Já jsem jenom tím chtěla říct, že je vidět, že pocházíte z Čech a citoval jste vesničku mou střediskovou, ale to jsem jen odbočila. Až 5 let trestu pro každého, kdo by šířil nepravdivé či poplašné zprávy o koronaviru. Když dva dělají totéž, není to totéž. Ona je dnes v Evropě móda zakazovat nepohodlné názory a postihovat je stále tvrdšími tresty. A vlastně i proto se na to ptám, protože když vy vnímáte tam tu vnitřní atmosféru, tak já se ptám, v čem si myslíte, že se liší toto ustanovení maďarského zákona, který ani vy nepovažujete tedy za příliš šťastný, od stále tvrdších zákonů, které jsou v Evropě a postihují rostoucí počet názorů třeba na migraci, terorismus a podobně. Je v tom rozdíl? Já nevím, jak je to jinak v Evropě. Já upřímně řečeno tuto mediální scénu, dejme tomu evropskou, nějak hloubš nesleduji. Já jenom říkám to, co tady vidím v Maďarsku, nebo se to porovnám s tím, co je v Česku, nebo na Slovensku, nebo v Rakousku. Tak já si myslím, že takový ten informační jaksi mainstream, tak pravděpodobně to je něco, co jak si tu společnost v těch státech, nebo na nějakém evropském prostoru má spíše nějakým způsobem, jak se usměrňovat, nevím, jako tohle to se nedokážu nějak jinak vysvětlit, ale říkám, já nejsem mediální odborník a můžu se teda držet jenom třeba té dikce toho, co vlastně, o čem se tady hovoří v Maďarsku, že nějaké sankce za projevení nějaké, nebo respektive zveřejnění nějaké fake news, ale to ještě si nemyslím, že by bylo jako sankce za zveřejňování jiného názoru. Já si myslím, že ta názorová pluralita i tady v Maďarsku je poměrně široké. Já jsem vždycky vlastně, nebo velice, velice často hovořil ještě i studentům, když jsem přednášel na filozofické fakultě v Praze, tak jsem hovořil, že pokud bych si měl na víkend vybrat nějaké časopisy a noviny ze všech stran a možných názorů, tak bych si určitě šáhnul zejména po maďarských novinách, protože o maďarských denících a novinách a magazínech, protože zkrátka tady toho názorového, takových těch jakoby zákoutí je mnohem více. Tohle to mě třeba v Čechách chybělo, na Slovensku už vůbec ani o tom nehovořím. Tady v Maďarsku je se stále z čeho vybírat, proto mě stále překvapuje takový ty reakce na to, že v podstatě tady jaksi tam mediální, ta názorová pluralita není. Já vím, kam šáhnu, takže si to zkrátka dokážu najít. Nemohu už jen za to, že někdo o tom hovoří v okamžiku, že v podstatě třeba tu mediální scénu maďarskou nezná. To znamená to, aby hovořil, že tady se nějak ten prostor snaží nějaká jedna strana jakoby usměrnit a de facto vlastně vytvořit nějaký mainstream. Možná se to děje. Na druhou stranu říkám, tady v Maďarsku ta názorová pluralita i v těch médiích je poměrně velká, jsem za to rád a když tak bych to řekl jako lakonicky,
posledních 20-30 letech tomu nikdy nebylo jinak. Samozřejmě jiné je to informování přeshraniční a jiná je vnitřní situace a atmosféra. Ale vy už jste to i zmiňoval, že třeba v Budapešti je opozice vůči premiérovi Orbánovi poměrně silná. Loni na podzim v místních volbách vyhrála opozice v Budapešti i v některých dalších městech Maďarska, to jste zmiňoval. Jak to číst? Je to předzvěst soumraku vlády Viktora Orbána nebo jeho vlivu? Já si myslím, že kdyby jako tohle jsou takový náznaky, ale náznaky toho, že by se, že i pravděpodobně některé skupiny obyvatelstva společnosti vlastně stojí o tu změnu, což je naprosto zdravé, je to přirozené. Protože říkám, v podstatě tři volební období Fidesu není to něco, co by bylo standardní a hlavně, co by asi mělo být. Na druhou stranu říkám, je to na základě svobodné volby maďarských voličů. To Budapešť a vlastně v minulém roce podzimní vlastně volby do samospráv, tak zase já bych ty výsledky, co říkám, takovým jakýmsi příslibem toho, že by se mohla vytvořit protiváha vůči té stávající vládní moci či politickému režimu, který tady panuje třeba od toho roku, dejme tomu, ať jenom omezíme čas od toho roku do 2010. Na druhou stranu zase já se dívám do té opozice, já se dívám do toho, jak ta opozice funguje, já se dívám do toho, jaké politické síly například získaly Budapešť a třeba i jiná města v okolí Budapešti. A říkám si, jako jestli to je skutečně nějaká reálná politická opoziční síla, která má na to, aby se dokázalo jako rovný s rovným postavit právě Orbánovou Fidesu. A obávám se, že nikoliv. Tohle to je vlastně Budapešť. Budapešti zase si třeba uvědomit, že tam vlastně po minulá dvě volební období byl zástupce v podstatě Fidesu, to byl István Tarloš. Možná, že tam zapůsobila jistá únava i tímto politikem, který byl takový jakoby umírněný konzervativec, ale v podstatě vlastně ta Budapešť fungovala sama o sobě, protože Budapešť je turistické centrum, to znamená, to je taková ekonomika svět ve světě a ekonomika sama pro sebe. A teď tam přišel samozřejmě a vyhrál Gergely Karácsony, což vlastně byl představitel jaksi v uvozovkách sjednocené opozice. Nicméně se ukazuje, že potom jeho vítězství tomu sjednocování třeba okolo jeho osoby a té opozici prostě nedochází, je spíše vidět, že vlastně v té opozici jako kdyby nehraje tu hlavní roli toho opozičního vůdce právě primátor Budapešti, Gergely Karácsony, ale jsou to jiné síly, které stojí v pozadí. Je to biznes, samozřejmě jsou to i politické síly, které jsou navázány na celostátně fungující politické opoziční strany. A zejména to jsou síly, které jsou navázány na takzvanou demokratickou stranu, což je vlastně dneska strana bývalého premiéra Ference Julčány, který je velice zajímavou postavičkou, nicméně velice kontroverzní a ne velmi pozitivně vnímanou většinou maďarské společnosti. A teď se vlastně v roce 2020, respektive v roce 2019, kdy vlastně Budapešť získala opozice, a teď v roce 2020, kdy vlastně teď nastává boj i mezi maďarskou vládou a samozřejmě vedením Budapešti i v době této koronavirové, jako kdyby vracíme obloukem k tomu, co probíhalo nebo co se odvíjelo v Maďarsku v roce 2006, a to byl střet dvou politických gigantů osobností. To byl Orbán a Gyurcsány. Ale právě problém je v tom, že Orbán v podstatě Maďarsko po roce 2010 stabilizoval, ale stabilizoval ho de facto po politice, doslova politice, která přivedla Maďarsko na krach, a za tou politikou právě stál tento Ferenc Gyurcsány, který dneska je vlastně reálně opět lídrem maďarské opozice. To znamená, ta maďarská opozice, navzdory tomu, že získala Budapešť, navzdory tomu, že získala de facto vlastně samosprávy jiných menších měst okolí Budapešť nebo Maďarsku, tak není sjednocenou, není nějakou jednotící silou a není podle mě ve stavu, kdyby byla v roce třeba 2002, kdy mají opět proběhnout řádné parlamentní volby, vyzývatelem, hodnotným, silným vyzývatelem toho současného režimu. To znamená, ten záblesk vítězství v Budapešti podle mě zůstane pouze a jen zábleskem proto, protože v podstatě opozice jako taková, ať již levicová, středová, nebo dokonce i ta radikálnější, to znamená Jobbik, nejsou schopny se de facto dohodnout na nějakém jednotném postupu a samozřejmě tomu jednotnému postupu samozřejmě brání i osobnosti, které se už několikrát v minulém politických obdobích jaksi zdiskreditovaly. Nicméně, které v té maďarské politice působí dodnes. Pane Roberte Pejšo, vy jste se teď
pokusil nám věcně a pragmaticky nastínit, jak vypadá politická parlamentní situace v Maďarsku. Když my se setkáváme s informacemi o maďarské parlamentní situaci nebo politické situaci, tak většinou narazíme na parlamentní stranu Jobbik, kterou jste také zmínil, Hnutí za lepší Maďarsko. A to se většinou dozvíme informace o hajlujících členech této strany, antisemitismu, pogromech na Romy. Je to strana, která ve volbách do parlamentu dostává tuším kolem 20% hlasů. A když tato strana založila Domobranu, tak některá česká média nás o tom informovala pod titulkem Maďarští fašisté mají Domobranu. Povězte mi, jaká je to strana a do jaké míry jsou tyto informace relevantní, protože když na nás takto vyskočí, tak je někdy velmi snadné udělat si zkratkovitý názor. No toto hnutí nebo strana za lepší Maďarsko, tak já si myslím, že ty svoje jaksi zlaté často už má za sebou. Zaprvé ta de facto zažívala někdy takový ten vrchol té své politické hvězdné dráhy někdy kolem roku 2014-2015, kdy vlastně na čele stál Gábor Vona, ale v podstatě vlastně od roku 2018, no ona byla vlastně opoziční parlamentní stranou, ona dosahovala ne 20%, ale to bylo skutečně někde kolem mezi 16-17% podpory. To znamená, nebyla to, říkám, jako z hlediska jakoby reálného výkonu moci nebo podílu na moci, ta její váha byla spíše taková jakoby symbolická, ale tato strana, říkám, teď je úplně marginální už stranou, protože vlastně po roce 2018 se předseda vlastně Volná Gáborovna stáhnul z vedení a de facto vlastně se jakoby vnitřně začíná pomaličku rozpadat. Jo? To znamená, dneska ta strana je vlastně stranou, která má někde jako percentuální podíl třeba na úrovni někde 10-9%, ale spíše de facto ta strana se také může stát v té straně, že do roku 2022 taky nemusí de facto se vůbec do maďarského parlamentu dostat. Ale samozřejmě to není jenom tím, že se odehrávají personální spory v rámci této strany. Je to i tím, že vlastně část jejich voličů, to byly voliči třeba, kteří byli už nespokojení i s politikou Fidesu, to znamená přecházeli vlastně od Fidesu k Jobbiku, ale dneska se zdá, že vlastně Fides většinu těch voličů vlastně začíná získávat zpátky. Je to vlastně takovým jakoby tím, že vlastně ta politika Fidesu je trošku taková konzervativnější a více brnká na takovou tu národní strunu toho národního patriotismu, vůbec by neřekl třeba nacionalismu, jak se říká zejména v Čechách, nebo hovoří o tom Čechách na Slovensku, ale vlastně ta strana jí odebírá voliče svou politikou Fides. To znamená, ta strana jako kdyby tu svoji roli jakoby sehrála pro jisté období, ale ta její budoucnost není příliš zářná. Já si myslím, že ta strana možná bude někde na úrovni 6-7%, ale to bude asi tak všechno a samozřejmě také záleží, s jakými tématy ona pracuje. Ty národní gardy a gardy, které vlastně pochodovaly po Budínském kopci, tak to je prostě někde v tom období 2000-2006 až 2010, ale já myslím, že i tohle vlastně potom vedení strany právě do toho Gábora on nepochopilo, že to je to, co si to spíš může vlastně ty lidi a společnost jaksi odradit a vlastně od toho ustoupili a dneska už vlastně Jobbik naopak se snaží i vlastně možná pro zachování své vlastní existence jak se domlouvat právě ten opoziční blok, to znamená snaží se de facto koordinovat a vytvářet nějaké možnosti spolupráce mezi těmi opozičními stranami, jako je Jobbik, jako je Demokratická strana, jako je Lehetmáš politika, LMP, anebo Hnutí Momentum, to znamená Jobbik v podstatě se dneska chce zařadit do té takové klasické, vlastně jakoby do toho klasického opozičního bloku a říkám, takové to pochodování v gardistických uniformách v Budapešti a tak dále, to už je dávná, dávná minulost, ale ono to skutečně je to důsledek toho, že ta strana ztratila podporu a většina lidí, kteří se té maďarské politice tady věří, politologové prostě hovoří o tom, že Jobbik ztrácí voliče ve svých takových těch standardních doménách, to znamená zejména v těch župách východních, severovýchodních. Oni zejména samozřejmě hráli na tu notu, jak se sociální třeba neadaptability romského, cigánského obyvatelstva. Tyhle ty témata oni řešili, ale tato témata v podstatě převzala ta vládní moc, vládní
vládní koalice Fidesu a KDNP vlastně Jobbik ztratil a v podstatě chci skrze tato témata vliv i na své vlastně voliče. Když na to navážu, vy jste... Když na to navážu, vy jste zmínil maďarský patriotismus. Myslíte si, že mají Maďaři, řekněme, silnější národní cítění než jiné národy v Evropě, protože se to tak jeví, že právě oni jsou nejméně ochotni rozpustit se v nějakém nadnárodním eurokotlíku? Víte, co ono to souvisí zkrátka s tím, jaký Maďaři mají postoje obecné historie, co je k vlastní historii, k vlastním dějinám. To je mnohem intenzivnější než v případě Čechů nebo Slováku, to je jednoznačně. Mě to třeba připomíná nějaký takový jakoby severský vlastně postoj k vlastním dějinám, nicméně právě u států, jako je Švédsko, Norsko, Dánsko a další. Nicméně u Maďarů skutečně ten vztah historie, oni, jak se říká, jsou nemocní vlastní historií. Tak ten vztah, ta historie je velice intenzivní. Já to vidím na svých dětech, které vlastně chodí do maďarských škol a pamatuju si, když můj syn Matyáš začal mít hodiny historie, tak paní učitelka věděla, že jeho táta je historik, který se tomu ještě věnuje, tak dopředu mi říkala, že já se neobávám, respektive já se nelekám toho, jakou formou jim bude vykládat třeba maďarské národní dějiny, abych já de facto potom, jak si Matyášem neříkal, že podívej se, ale my to zase Češi nebo Slováci třeba vidíme prostě jinak. To znamená, chápu, musím říct, že váš syn se jmenuje Matyáš, proč mě to nepřekvapuje? ne, tak to je jen taková odbočka, to já jsem věděl vždycky, že můj syn, pokud bude první syn, takže to je Matyáš, že to souvisí s tím, že já mám hrozně rád uherské středověké dějiny. A to je vlastně, že Matyáš Hunáde, ale já jsem známý Matyáš Korvín. Korvín, ano. Jako uherský panovník, tak. Takže proto i jsem zvolil toto jméno. Nicméně zpátky to je otázka, to říkám, je to vztah k dějinám, je to vztah i nějaké kultuře. Po roce ve 20. moderní dějina je to vztah třeba k literatuře. To je mnohem intenzivnější tady. To znamená, tady ty maďarské dějiny, abych to zase přiblížil nějak jednoduše, tady prostě, co je třeba i na školách nejdůležitějším, jaké jsou nejdůležitější předměty, to je maďarský jazyk a maďarská historie. Jo, to není jako třeba v Česku, kde skutečně historie je někde absolutně popelkou, to znamená, prostě v podstatě většina lidí si možná ráda koupí na dovolenou, ale to nějakou historickou knížku, ale to je tak všechno. Ale tady doslova v podstatě den co den Maďaři tou historií žijí a připomínají si. A jsou to lokální historie, lokální dějiny, anebo jsou to takové dějiny a okamžiky, které de facto vlastně to Maďarsko formovaly. Jak to je, letos slavíme 100 let Trianon, no to znamená trianonské, trianonské mýtus a symboly, jsou tady de facto vlastně od ledna nejenom plním vlastně plně takové tématy vlastně debaty, ale i konference střídá konference. Vydávají se knihy, prostě to znamená, jsou takové mezníky, ke kterým vlastně oni, Maďaři, cítí takový úplně přirozený respekt. Není to jenom rok 1920, je to de facto třeba rok 56. Teď mě to napadá v souvislosti s tím, co se děje třeba v Československu s Koněvem. Prostě samozřejmě Koněv tady vlastně v Maďarsku vnímám jako ten, který skutečně zadusil maďarské povstání. Vlastně jiné povstání, kdy se někdo z východního bloku vlastně postavil Sovětům. To je další věc o tom, že vlastně, když hovoříme o nějakém patriotismu, prostě Maďaři se nebojí být Maďary a samozřejmě v podstatě hovoří o svých jaksi výborných nebo nějakých velkých vůdcích, státnících, literátech s velkou úctou a respektem a nikdo se za to nestydí. Tady není na ulici problém, respektive nikdo se nestydí za to nosit košutovskou standardu nebo trikoloru, když máme 15. březen nebo 20. srpen alebo 23. říjen, což jsou tři vlastně nejvýznamnější maďarské svátky. Prostě se k tomu velice hrdě hlásí. A říkám, já třeba jako Čech tohleto kvituji, vůbec to nepovažuji za nějaký projev nacionalismu, považuji to prostě za takový zdravý patriotismus, hlásí se k nějakým vlastním dějinám, které prostě si svým způsobem interpretují a samozřejmě je možné s nimi polemizovat, není to o tom, že by zkrátka nebyla možná debata nebo diskuze, vůbec ne. Maďarský premiér Viktor Orbán prý pronesl, naše odpůrce nejvíce znepokojuje, že jsme do naší ústavy napsali, že Maďarsko má křesťanské kořeny, že zde není místo pro multikulturalismus, že dítě má právo na matku a otce a že náš národ má právo bránit své hranice. Napsala jsem tam prý, protože jsem úplně nenašla ten zdroj, takže nevím, jestli je to skutečně jeho výrok, možná, že vy to uvedete na pravou míru. A ta druhá otázka, zdali je ten výrok pravdivý, je, zda si myslíte, že může být právě
Tento odlišný postoj v rámci Evropské unie tím hlavním důvodem, proč je Maďarsko vlastně neustále za něco plísněno? Já bych začal úplně od konce. Křesťanský základ a tak dále. Samozřejmě přijetí křesťanství, vytvoření Uherského království trošičku jiným, nikoli vazalským způsobem, jako třeba to bylo v případě, českého feudálního státu. Na to jsou všechno vlastně Maďaři, že vlastně přijali korunu přímo od papeže a tak dále. To jsou všechno Maďaři patřičně hrdí a samozřejmě tuto svoji tisíciletou zkušenost a historii skutečně vlastně jakoby transponují třeba do aktuálních dokumentů, jako je právě třeba i nová ústava z roku 2011, respektive potom ty novelizace z roku 2014. Mě tyhle ty křesťanské plíře a tak dál vůbec jako neevokují něco, že by to maďarské prostředí nebo i společnost nebyla ale multikulturální, prostě je. Protože já vždycky říkám, že vedle sebe tady máme, vždycky se hovořilo o tom, že jak Maďaři třeba křesťané byli antisemité, ale samozřejmě jsou prostě období velice sporná, třeba meziválečné, respektive válečné prostě období maďarského státu a tak dál. Ale na druhou stranu to jsem byl to třeba jakoby židů, židovské kultury a třeba tady ta křesťanské většinové společnosti funguje třeba dneska naprosto ideálně a třeba i v Budapešti, to znamená i představitelé třeba židovské náboženské obce hovoří, že někdy je lepší poměr mezi v podstatě státem i tou křesťanskou většinou a židy vlastně nebo jimi vlastně těmi náboženskými komunitami prostě nikdy nebyl lepší. To znamená, já hovořím, že jako, že by Maďaři ze sebe vytvářeli, respektive toto říká Orbán, že jako multikulturalismus ne, on tady prostě přítomen je. Ale samozřejmě tohleto není třeba nějaké heslo, které by mělo jít proti konkrétním etnickým skupinám. Tohleto je spíše prostě, jak se občas spíš směřováno jako takové jakoby politické heslo, respektive taková politická propaganda k jistým skupinám obyvatelstva, které na to prostě slyší. Ale to by neznamená, že by tady někde v Maďarsku v podstatě byla jakási nějaká nesnášenlivost panovala. Naopak, já si myslím, že třeba v maďarské ústavě máte přesně definované, kdo je vlastně etnickou minoritní národnostní menšinou. Maďarská ústava expressis verbis hovoří o 11 v podstatě národnostních menšinách. To znamená, každý má právo to se přihlásit k nějakému národnostnímu smíšení, národnostní skupině a může být je třeba i přijato jako třeba 12. skupina, může být je v podstatě vlastně, jak si potom uzákonili v textu samotné maďarské ústavy, proto získají vlastně samozřejmě ty představitelé podporu. To znamená, tady ta multikulturalita je příjemná, přítomná v Maďarsku. Tady ne, že by nebyla a ne, že by Maďarsku se uzavírala a otvořila nějakou uzavřenou společnost, která je nesnášenlivá vůči jakýmkoliv vnějším podnětům. Já třeba tohle to skutečně nevnímám. Jsem také cizinec, tyto českou menšinou oficiálně, jak si deklarovanou, co je to v maďarské ústavě, nemáme, ale skutečně nemám vůbec pocit to, že by de facto se tady někdo vůči představitelům menšin, národnostních nebo náboženských menšin skupin choval nějakým způsobem nesnášenlivě. To si vůbec nemyslím. Já myslím, že ale ta vy... A druhá otázka... No. Jenom, že vy určitě chápete, že se pokouším dobrat toho, proč je to informování o Viktoru Orbánovi, k čemu jsme došli už na začátku, tak jednostranné. Jo? Dříve, vy jste se to pokoušel trošičku vysvětlit, nastínit, ale přesto všechno, dříve si myslím, že byly ty informace, řekněme, věcné, střízlivé. Ne vždycky, ale to, co se rozpoutalo, řekněme, asi tak v souvislosti s válkou na Ukrajině a následně vlastně s uprchlickou krizí, tak to je ta doba, kdy jsme začali číst titulky o diktátorském, proruském Orbánovi a někdy dokonce i temné narážky na stín fašismu a velmi expresivní titulky. Čím si to vysvětlujete? Toho se vlastně snažím těmito svými otázkami dobrat. No, já říkám, já už jsem několikrát o tom hovořil. Já si myslím, že v případě takových těch narážek na takovou to antiimigrační jaksi notu, kterou která vlastně jaksi třeba občas šla z toho tábora Fidesu, tak tady bych vlastně ani nehovořil o nějaké Ukrajině, tady bych vlastně se vrátil k roku 2015. V roce 2015 v Maďarském doslova prohnala jedna migrační vlna.
v době, kdy vlastně většina Evropy je o tom, že vlastně sem jak se míří tisíce a tisíce vlastně uprchlíků z těch válečných oblastí, vlastně v podstatě nikdo tomu nevěnoval pozornost a skrze Maďarsko de facto skutečně šlapali tisíce a tisíce lidí, kteří nakonec skončili třeba v Budapešti a Budapešť právě v tom roce 2015 velice často nebo několikrát oficiálně i žádala třeba Evropskou unii o pomoc právě vlastně s řešením této imigrační nebo migrační krize a ze strany té Evropské unie se v podstatě žádné pomoc nedostalo. To je rok 2015 a ten má hodně velký podíl na tom, jakým způsobem se v podstatě začala maďarská vláda vlastně s migranty a s tou otázkou vlastně migrace vyrovnávat. Pokud jí nikdo nepomohl, ačkoliv oficiálně o to žádala Evropskou unii, tak si musela pomoci prostě sama. Začalo to bohužel takovými řešeními, postavila se v podstatě hraniční závora, respektive zeď a tak dále, ale to byla vlastně už reakce na to, že navzdory tomu, že žádali o nějakou pomoc, tak de facto jim ze strany Evropské unie pomoženo nebylo, to znamená, museli si pomoci sami. A pomohli se tímto způsobem. Načež byli samozřejmě kritizováni Evropskou unii za způsob tohoto řešení. A oni samozřejmě zase opačně argumentovali, my znovu žádali o pomoc, ale vy jste nám v podstatě žádnou pomocnou ruku nepodali. To znamená, tady je třeba první takový spor ale ohledně tématu migrace. Tak za druhé, to je zase to, co de facto vlastně začalo už v roce 2010, když Fidesz vzal volby a začala taková vlna jakoby zpětného v uvozovkách zestátňování, ale to bych teď prosím, jako to není pejorativní název, o pojmenování toho, co se tady dělo vlastně v oblasti biznesu, kdy vlastně mnoho vlděčích společností, zejména vlastně energetických, ale třeba i bankovních, byly v tom období vlastně 2006 až 2009, vlastně prodány a v mnoha ohledech vlastně i pod cenou vlastně nadnárodním společnostem. A vlastně v roce 2010, když Orbán vlastně nastoupil a dostal se k moci, tak v podstatě začal jakoby s takovým zpětným vykupováním těchto energetických firm. V podstatě vlastně firm, které tvořily nějakou takovou tu kritickou infrastrukturu toho státu. No a samozřejmě zavedl i bankovní daň a další. To znamená, on de facto vlastně ty nadnárodní koncerny zatížil buď vysokými poplatky, anebo je donutil k tomu, aby zpětně vlastně vyprodávali nebo zpětně prodali vlastně maďarskému státu své podíly vlastně těch společnostech, které byly prodány nebo zakoupeny za té předchozí vlády socialistů v tom období 2006 až 2009, respektive 10. No a tímhle vlastně šlápnul tak trošku na kuří oko mnoha finančním asi zejména skupinám, zejména samozřejmě finančním skupinám mimo maďarským, které to vlastně brali za takový jakoby atak na své finanční ekonomické aktivity právě v Maďarsku. A to je vlastně další taková věc, která rozhodně Orbánovi v Evropě a v takových jakoby business kluzích i vysokých politických kluzích moc nepřidala. To znamená migrace a potom vlastně jaksi restrikce anebo regulace působení nadnárodních zahraničních společností třeba v oblasti bankovnictví, energetických služeb či firm na území Maďarska. A říkám, o tom se taky moc nepíše, nehovoří, ale říkám, tam já vidím a cítím a skutečně, když si to zpětně vlastně reflektuju, tak tam je vlastně to jádro sporu mezi Orbánem, takového faktické jádro sporu. To, že Orbán je, říkám, člověk prostořeký, člověk, který nemá problém komunikovat a otevřeně komunikovat, a kolikrát mu to je vyčítáno, že je až příliš vlastně otevřený, tak tohle to už je spíš takové jakoby pozlátko. On se v podstatě skutečně v těch debatách i v těch půdkách, debat, diskusích s představiteli Evropské unie doslova vyžívá a on se také uvědomuje, že vlastně takový ten jeho postoj kritiky Evropské unie, který kolikrát je potom přenášen maďarskou televizí, mu přináší body zejména té domácí scéně mezi jeho voliči, ale samozřejmě také se hovoří o tom, že pokud je vlastně udržení nějaké jednotné evropské politiky, pro evropské politiky, jedna věc je to, co hovoří Orbán Fidesz v Maďarsku, druhá věc je, jak se Orbán v podstatě rozhoduje v těch klíčových rozhodnutích vlastně například v Bruselu nebo ve Štrasburku, tam je to vždycky většinou vlastně pozitivní v prospěch rozhodnutí samozřejmě Evropské unie. Vy říkáte jedna věc, jak to vnímají v Maďarsku a jak se vyjadřuje jinde. Když jste zmiňoval ten rok 2015 a stavbu plotu, tak Maďarsko tehdy bylo za to Evropskou unii velmi kritizováno.
i v jednotlivých jako národních státech, i u nás. Mě by zajímalo, jak tu kritiku tehdy přijímali v Maďarsku a jak vlastně v Maďarsku tehdy Maďaři přijímali ten plot. Tak já si myslím, že nikdo v Maďarsku už by nechtěl stavět ploty ani v roce 2015, protože zkrátka v roce 88 se tady ploty stříhaly. To byla první vlastně východoevropská země nebo středoevropská země, kde se vlastně na hranici v Rakouskem ploty stříhaly. A myslím si, že nikdo nechtěl tady znova stavět podél hranic ty ploty. Nicméně v tom daném okamžiku, v tom roce 2015, to pravděpodobně bylo jediné řešení, které mohlo zabránit tomu, aby ty davy tisíce, skutečně to byly tisíce prostě uprchlíků, kteří vlastně se přes Maďarsko prohnali, tak aby se ty davy vlastně zastavily. To znamená, že vlastně Maďaři argumentovali ochranou vlastně schengenské hranice a spíš se divili a byli překvapení, proč vlastně ze strany Evropské unie vlastně jsou za to kritizováni, že vlastně chrání nejenom vlastní území, ale fakt to území Schengenu, to znamená vlastně celé Evropské unie. Ale říkám, to byla reakce, která vyplývala z toho, že Maďarsko v podstatě se muselo umět poradit samo. Nikdo jí v podstatě neřekl, co má dělat nebo jakým způsobem se chovat. A říkám, Orbán je znám tím, že vždycky takovou jakoby změnou situace je možná v prvních minutách či vteřinách překvapen, ale dokáže se velice rychle ty strategicky zachovat, to znamená vymyslí plán a právě ten rok 2015, stejně jako i to, co je dneska vlastně v souvislosti s pandemií, tak vlastně se ukazuje, že Orbán dokáže velice rychle se přizpůsobit situaci a dokáže vlastně se jakoby postavit do role takového lídra. A samozřejmě maďarská společnost stejně v tom roce 2015, když byly tisíce uprchlíků na východním nábřeží v Budapešti, kde vlastně byly provizorní stanové městečko, kde vlastně tisíce uprchlíků procházely de facto od východu Maďarska do Budapešti a dále na západ, no tak prostě bylo rádo, že vlastně to někdo řeší. Protože samozřejmě nikdo nevěděl ani z těch Maďarů vlastně, co to může přinést, a hlavně prostě televizi v rádích viděli, že v podstatě byť je žádáno jakousi v uvozovkách hradu ze strany příslušných institucí Evropské unie, tak na to nikdo nereaguje. Já si pamatuju, mám takovou svoji živou zkušenost, že v roce 2015 jsem tuto situaci průchodu vlastně lidí, to znamená uprchlíků, vlastně přes Maďarsko komentoval v české televizi a pamatuju se, že v tom roce 2015, nevím přesně, kde to bylo, že to byl někdy květen, tak mnoho lidí vlastně vůbec jako nechápalo, že ten problém existuje, že je skutečně ten problém pro Maďarsko zásadní, není to jenom bezpečnostní, ale samozřejmě i finanční. A vlastně na to nikdo nereagoval, jako kdyby to vlastně téma neexistovalo. A najednou potom vlastně v tom konci roku 2015, kdy se vlastně ty stovky tisíce vlastně uprchlíků začaly potom doslova procházet přes Rakousko, šli do Německa, no tak najednou jako by ten problém vlastně začal fungovat, respektive začal být i problémem i pro jiné státy, než bylo Maďarsko. To znamená, říkám, Maďarům určitě se nelíbí a vůbec neimponuje to, že by chtěli stavět hranice. To v žádném případě. To si myslím, že jde napříč společností a není to, a je to něco, co v podstatě je pro ně nemilá historická zkušenost. Naopak, vždycky se hovořilo, že Maďarsko pro roce 89 je maximálně otevřenou zemí bez hranic, takže nemyslím si, že by to bylo něco, co by někdo vítal, nicméně v roce 2015 to bylo asi vždycky bezpečnostního, v podstatě jediné možné řešení. Takže zkrátka tehdy měl Orbán za sebou prostě maďarský národ, který s ním souhlasil, který stál za ním. Je to tak? Víte co, jako maďarský národ je strašně silný slovo, já nedokážu prostě generalizovat tak, aby řekl, že za Orbánem stojí maďarský národ, to vůbec ne, hlavně když si uvědomíme, že vlastně kolik procent voličů se třeba zúčastnil parlamentní vole, to znamená, to je možná polovina, to znamená polovina, druhá polovina třeba oprávněných voličů lidí, kteří by mohli říct svůj názor, prostě nevysloví. A samozřejmě já se také cítím být demokratem a také se mi nelíbí vlastně skutečně stavění jakýchkoliv hranic, ale skutečně zase musím říct, že v tom roce 2015, jak si to uvědomuje, tak jiné řešení v podstatě nikdo nevymyslel ani nenavrhl. To znamená, tohle to bylo uzavřít hranice, prostě v podstatě bylo jediným možným řešením pro to, aby se někdo možná tím problémem začal i vůbec zaobírat. To už nebylo o tom, že se tady budeme jako neziskové organizace věnovat těm uprchlíkům, začneme jim saturovat běžné vlastně ty denní potřeby. To byla naprosto normální věc, která se tady odehrávala nejenom v Budapešti, ale i v jiných částech Maďarska. A nebylo by to tak, že by lidé a priori vůbec byli v nějaký
nesnášenlivý vůči těm uprchlíkům, naopak, které jsou ty stovky a tisíce případů, kdy se naopak snažili pomáhat. Ale samozřejmě, pokud to číslo těch lidí prostě se stále násobilo, tak samozřejmě to u těch lidí začalo vzbuzovat obavy. A vlastně v tom okamžiku samozřejmě Orbán je politik a politik se zřejmě tak asi chová a asi by i měl chovat. No prostě si řekl, že nějakým způsobem musíme to začít řešit tak, aby de facto i společnost, i naši lidé, naši občané měli pocit, že stejně jako vstřícně a slušně se chováme k uprchlíkům a snažíme se jim pomoct, takhle na druhou stranu saturujeme i potřeby a bezpečí vlastních občanů. Roberte Pejšo, já vám moc děkuji za to, že jste nám ukázal, jak vnímá Maďarsko historik, kterému se stala tato země novým domovem. Děkuji vám. Já vám také děkuji za příběh prostor a budu se těšit třeba někdy na stranu. Milí posluchači, pro dnešek se loučíme i s vámi, ale brzy se můžete těšit na další premiérový díl Kupředu do minulosti. Ovšem na našem webu či Facebooku nebo YouTube, pokud máte zájem, tak si své oblíbené hosty i témata můžete poslechnout kdykoliv. Děkujeme za to, že nás posloucháte a podporujete i finančně. Díky vám může Kupředu do minulosti existovat. Těšíme se na další společná setkání. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.